Rád bych vám v krátkosti představil OneNet řešení pro malé a střední firmy od Vodafonu. Inovativní řešení, které spojuje všechny přednosti pevné linky i mobilních služeb. Ve své kapse tak máte mobilní volání, SMS, data a zároveň i pevnou linku. I váš podnik může využívat služby, které si doteď mohly dovolit jen velké firmy. A takhle to funguje. Seznamte se s Petrem. Vede stavební firmu. Celý den se pohybuje mezi kanceláří, schůzkami s dodavateli a rozestavěnými zakázkami. Aby mu neunikl důležitý hovor se zákazníkem, musí být k zastižení na pevné lince, která je pro něj důležitá, neboť reprezentuje sídlo jeho firmy a mnozí zákazníci ji znají. Díky OneNet řešení může vyřizovat hovory na pevnou linku i ze svého mobilu, pokud zrovna není v kanceláři. A to díky přesměrování pevného čísla na mobilní telefon. A tady máme Báru, majitelku internetového obchodu s dámskými botami. Báry obchod funguje 24 hodin denně a zákazníci i dodavatelé ji často zastihnou během jednání s obchodním partnerem, kdy telefon nemůže zvednout. Žádný hovor však nezmešká, protože její telefon se po několika zazvoněních automaticky přesměruje na kolegu v kanceláři, který ji zastoupí. Bára tak nepřichází o zákazníky a dodávky zboží se zbytečně nezdrží jen proto, že v danou chvíli nemohla hovor vyřídit. Takto si snadno i vy můžete hovor přesměrovat postupně až na 10 čísel a nikdy tak vlastně nemáte obsazeno. Podívejme se ještě na výhody, které nabízí OneNet řešení pro malé a střední firmy Michalovi. Truhlář Michal vyrábí nábytek a kuchyně na zakázku. Často ho volající zákazník zastihne v truhlárně, kde kvůli hluku a rozdělané práci nemůže hovor přijmout. Hovory však chce vyřizovat sám a nechce je přesměrovávat na kolegu. Michal si v takovém případě může na svém telefonu nastavit hlášku, která klienta informuje o tom, že bohužel nyní není dostupný a v kolik přesně hodin bude možné ho zastihnout. Díky OneNet řešení pro malé a střední firmy od Vodafonu jste kdykoliv a kdekoliv k zastižení, jednoduše zastupitelní i 100% profesionální. Co myslíte? Není OneNet řešení ideální i pro vaši firmu?